Ty vole, to mi řekni, vole, má tam volnýho kadlece, ty vole, a kde má oči, ty vole, tam měl v lejnu, vole, 2 metry místa. Šli tak po srání, no, na to se dá koukat, ty vole. Ty vole, řekni mi, kdo je trénuje, ty vole. Trénér. Vracíme se po první půli zpátky do studia. Po první půli první rugbyové ligy mezi Kovošrotem Děčín a Pražský Vysvišti je nerozhodný 0-0 a já již vítám ve studiu experta Viléma Kolbase, dlouholetou oporu nejen pražských svišťů, ale i reprezentace. Viléme, dobrý večer. Dobrý večer. Jak se vám průběh zápasu zatím zamlouvá? No, domácí mají zatím mírnou převahu. Já jsem si připravil situaci po mlýnu z 8. minuty. Pojďme na to! Musíme si to znovu, ale zpomalení. Popojedem. Hráč číslo 5, Jirka Hustička, není blokován protihráčem. Tady to vidím na přihrávku od Rosáka, ale ten, jak vidíme, je obsazený a dokonce, ano, dokonce faulován. To vidím jasně na červenou. Nevím, kam dalo. Rozhodčí Huňa oči. Takže po první půli Kovošrot Děčín, Svišti Praha 0-0.